Poznali ste z vtáčej perspektívy, o ktoré mesto ide? Na první pohled asi ne všichni. Vždyť každodenní ruch, pěkně oblečení lidé, radost z jarního sluníčka, zkrátka všecko je takové jako v jiných městech. Jsou to Košice, město velkého stavebného ruchu. A toho drobizgu vidět, že obyvatelů přibúda, ale aj nových bytov. Inžinier Štegena, pracovník krajského projekčného ústavu, má milú povinnosť zachytiť všetko to nové, čo v Košiciach pribudlo. A veru, ani skoro nestačí, toľko sa toho v meste naraz buduje. A to není všetko. Kolektiv architektů Jána Gabriniho projektuje pro nové obyvatele, pracovníky východoslovenských železáren a jiných závodů moderní Košice pro nových 62 tisíc obyvatel. Veru, kto po dlhšom čase přijde do Košíc, ani jich nespozná.